Čau Vašku, tak jsem v Mikulově, kde je lom Janičův vrch, tak to zkusím se vykoupat, voda prý je 14 stupňů, pán říkal. Podívej teda, to je tady za mnou takový lom, vápencový, úplně čistá voda, průzračná. A jsou tady nějací potápěči ještě. Je tady úplně klid, ticho, dívej. Na mašině jsem si vyjel dneska. Jo, tak zdravím Vašku, čau.